Asi pomalu pojedem, ne? Tam stojí jenom dva a čekat tady na ně hodinu, než je pustí nějaký imbecil. Jedem, jo? Hele, kluci, mě to furt brzdí, ta svině, proč mi to furt brzdí? Možná v hlavě, počkat se budeme ještě na ovládání. Jak na mě zezadu blikáš, jo? On přede mnou lagnul jako svině, já jsem to do ní mám napálil.